Tak, právě jsem si úspěšně dal do prčic zámek volantu. A jak na to? Plasty kolem volantu asi není potřeba sundávat. A já jsem si je sundal, protože jsem čekal, že to bude někde tam. Nicméně, je potřeba sundat hlavně ten plast. A ten se sundá tak, že se vyklopí popelník, nebo ta schránka, co je před pojistkama. Ten se vlastně akorát tady tou klapkou odjistí a dá do tady té polohy a vytrhne se. Potom je to vlastně všude na cvokách. Jiný místo, ty cvoky jsou někde tady v těch místech, tady v těch místech a tuším, že tady. A pak je tady jedna záludnost, že je potřeba vytáhnout tady ty spínače a tady je šroub, tak si to tam neurvěte. No, potom co tohle vytrhnete, tak je tam ještě, on to tady nebude asi vidět, ale tady někde v těch místech, jak mám ruku, tak tady je vlastně takový ten tubus na to nafoukání na nohy. Tak ten je potřeba vytrhnout a pak se vlastně dostanete ke šroubu toho zámku. To je tato příšernost a je tam Torx, je to odhadem nějaká 30. On nebejvá moc utažený, já vím, že na dvojkový laguně jsem ho taky neměl moc utažený. Takže ten stačí vyšroubovat a já jsem si osobně zámek takhle pověsil na ten kabelový svazek tkaničkou, aby to tam drželo a hotovo. Tady to mám zadělaný. No a až přijde emulátor, tak to vycvaknu a nazdar bazar a pápá zámku. Tak, to je vše.